Asi tím, že člověk může projevit svůj názor a může vlastně dělat v různých mezích, co chce a nikdo mu to nemůže odepřít nebo zakázat. Svoboda je podle mě to, že si v rámci jako zákona můžu dělat to, co chci a nikdo mi nemá říkat, co mám dělat. Tak svoboda je něco, co jako všichni potřebujeme, aby jsme se mohli nějak sami rozvíjet a není to rozhodně samozřejmost. Máme tady 30 roků svobodu, předtím 41 roků nás utlačovali komunisti a je to na jednu stranu dobře, že ju máme, na druhou stranu je to i zodpovědnost, protože dá se o ní velmi snadno přijít. Já si myslím, že je to jakoby, že se můžeme projevovat tak, jak chceme, nezávisle na ostatních. Můžeme si říkat, co chceme, můžeme si dělat, co chceme, jako určitě v nějakých mezích, ale v podstatě nejsme vůbec ovlivňováni názory nebo činy druhý jakoby lidí. Svoboda to je opak totality. Takže my, kteří jsme zažili totalitu, tak jsme věděli, že vlastně nemůžeme vlastně skoro nic. Jo, nemůžeme cestovat, jo, nemůžeme se volně shromažďovat, nemůžeme vyjadřovat svobodně své názory. Takže svobodu bych definoval vlastně opak, jako opak totality. Můžu činit a říkat, co chci, třeba ale že v rámci toho zákona. Tak člověk tak, aby neomezoval ostatní, a jak říkal Šimon v rámci toho zákona, takže abych nikomu jakoby neuškodil tím. Svoboda pro mě znamená to, že můžu dělat to, co mě baví, můžu se přátelit s lidmi, které mám ráda, můžu chodit tam, kam chci, můžu chodit na kulturní akce, aniž by mi v tom nikdo zabraňoval a nějak mi to znepříjemňoval. Tak svoboda projevu třeba, to, že můžeme chodit do školy a že můžeme mít svoje vlastnictví, třeba, že můžeme mít svůj dům a že to není třeba, že to nevlastní třeba víc lidí zaraz, nebo že to nevlastní jako obec nebo město. Můžeme svobodně volit, můžeme svobodně cestovat a hlavně můžeme vyjadřovat své názory. No tak jsou to nějaké svobody, které člověk jakoby má a nikdo mu je nemůže vzít a jakoby jsou samozřejmostí a ten člověk je prostě, nikdo mu je nemůže upřít. Svoboda je pro mě dost důležitý pojem. Představuju si personifikovanou svobodu jako krásnou letušku, která se usmívá a zvedne na palubu letadla, který můžu letět kamkoliv. Podle své fantazie, své vůle, samozřejmě finančních prostředků a kdekoliv si můžu s kýmkoliv povídat a vybrat si téma, které bude blízké mému srdci. Protože mému srdci je blízké umění, tak bych ráda použila citát Oscara Wilda, který řekl: doufám, že jednou najdeme ve svých srdcích tolik svobody a pravdy, že umění bude světem, v němž budeme žít a každý bude umělcem. Demokracie, která je u nás v České republice, si myslím, že mě vyhovuje ideálně, protože mám svobodu slova, svobodu víry, svobodu oblékání, svobodu vybrat si školu, protože jsou stále placeny státem. Mám svobodu, která si myslím, že je dost široká proti zbytku světa. A zase jsme u toho slova, totalitu. Tam je to vždycky špatně. Když se podíváme dneska třeba na Koreu, to je asi nejtypičtější příklad, tak tam ti lidé nemohou vůbec nic. Nemohou si koupit třeba šaty, nemohou si koupit auto a tak.